Pusto. Takže čau lidi, Vítám vás u dnešního videjka. Dneska Tady máme salámy a rajčata už jsme nakrájeni. Máme tak tady sír a kečup. Takže A my jdem rovnou a odepřijte mě, budete to mít dole v popisku asi videjka. půlku paťů uděláme, jaká je půlka? Počkej, obě dva to uděláme. Já to tam hezky půjdu dál. A nějaký litr tam je, ty vole. Tak, takže soupně. Co? Jo. Tak. A potom ještě tam druhé. Salámy si dělají, Kájo. Salámy, rajčata. Jedno, co jsem měla ve škole, tak to jsem nakrájela ještě jednou z lednice. To mělo být z rajčatka. Pati, můžu to nám dávat? Sam hezky dám, Páťo. Jo. To jsem ještě jednou to nakráje, protože to je špatně nakrájené. To vidíme. Ach jo. Nechci ani ven, dva Kájo. Já chci jít ven. Já ne. Tak, vem to. Já to vezmu. Já to mohu rovnou tam vyšít. No tak to je jedno. Já si to tady udělám hezky, to jíčko. Je to naše. Dneska má být to, dneska už nemá být. Dneska nám stupňů být. Jo, Páťo, to máš ještě ten druhý sám. A do prsetka dáme tam do... A já to tam vysypu, jo? Ten salám, a to tam pak narovnám. udělat hezky. Náspěch. Neházej mi to sem. Ne, to musím dávat na sebe. Páťo. Takže sem bude kečup, ne? A ten salám, ten sír tam bude? Ten sír ne. Jo. Ten ne. Však jsme řekli jo, no? Je to na sníz? No. Co ty dělají? Běž pryč! Běž pryč! Jo. Běž pryč, dá to! Mazej! Tak teď to tam dej. Jdeš do ruky, dobře. Já! Já si večer si dělají, salámy. Teď vedu, a co udělám? Takhle, sestro. A já tam dám kečup, protože... A sír. Ten sír jo, vedu. No. Takhle, jo. A proč tam nedáme? Ne. Nepůjdeš to rozbalovat. Je to moje video. Je to na mým kanále, Páťo. No, a co budou mít dole popisku? Já mu pošlu. Jo? Máš No, peníze? to je můj YouTube kanál. Tak to otevřem, jo. Akorát nevím, Já si to to ještě jsem koupil. nekoupil, to nevím, zítra koupím. A jak tím to... No. Tak jak to koupím? Tak. Sestro, můžeš tady to vyhodit? Tak. Máme tady šum. Ty jsi to tam dal všechno. Páťo. Hodil, na co jsem to hodil. Tak. Takhle. A dám to na, nemám to a dám tam jenom. Ne, co děláš? Jo. Co? Nebudu. Takhle. To. Takhle. Takhle. Ne, co děláš? Takhle, to je lepší. Pojď. Tak jeden uděláme tak a jeden tak. Tady. Takhle. Tohle já se podívám na mě. Takže pár. Tam dá jednu půlku. Páťo, budeme to jíst tady? Jasně. A táta bude dělat toaster. Takže... Tak se to dělá. To můžeme namačat taky do toho kečupu, Páťo. Tady ještě jedno. Ještě dva, Páťo, udělej. Jedno stačí. Tak.
Minuta asi. Je to toho? Však takhle stačí. No. No. Tak. Ochutnáme? Dobrý. Tak, tady to klíma. Tohleto. Fuj. No. A jdem na úvod videa. Ano. Takže, My se s váma Loučíme. loučíme. Počkej chudou, Páťo. Musíš moc vidět. a pozdravujte sami navzájem. A nebo mámu, nebo tátu. Tak jo. A dole v popisku budete mít můj YouTube kanál, Takže kde čau. můžete odebírat a čau. Čau.